obnovuju diskusi, dotazy z pléna. Můžeme navázat, já položím první dotaz. Jak s tím se vším souvisí politická korektnost, takzvaná? Pan Robejšek nedávno řekl moc hezky, že politická korektnost je pokus vnutit ostatním lidem určitý výklad světa. Protože nějaká základní fakta ve smyslu fyzikálních fakt, myslím ve smyslu fyzikálních věcí, to, že něco někde leží, něco stojí, něco padá a tak dále, to sdílíme všichni. To, jaký příběh z toho sestavíme, to je druhá věc. To znamená, že my z těch stejných faktů můžeme sestavit jeden příběh o tom, jak islámské hordy, tisíce mladých mužů dobývají Evropu. A z těch stejných faktů můžeme sestavit jiný příběh, jak chudáci utíkají před válkou a teď se jedná o to, jestli jim tady poskytneme nebo poskytneme přístřeší. Po tu dobu, kdy se potřebují nutně schovat a tak dále. Jo, oba ty příběhy se z toho dají postavit. Teď samozřejmě je to tak, že s každým dalším faktem se může stát, že do toho jednoho nebo druhého příběhu je těžší něco integrovat. Takže například, když tady je neziskovka a už se jim stalo, že 2/3 jejich pracovnic byly znásilněny v tom azylovém domě, tak už je teda obtížnější to nějak integrovat do toho jejich příběhu. Ale pořád to jde. To znamená, existují různé příběhy vedle sebe a teď jde o to, kdo vnutí těm ostatním ten svůj příběh. A politická korektnost je vlastně pokus vyhlásit, platí jenom ten jeden příběh, jenom ten můj, a nikdo jiný nesmí říkat ten svůj výklad světa. To znamená, já jsem ten, kdo rozhoduju, můj výklad světa musíte akceptovat vy. A samozřejmě, jak jsme se tady ukázali, politická korektnost je velmi spojená s jednou konkrétní společenskou vrstvou. To je s tou novou vyšší třídou, s těmi lidmi, kteří se živí převážně byrokratickými úkony, manipulují se symboly, jsou v médiích, v politice a tak dále. Je to vlastně jejich nástroj, jakým ovládají nebo se snaží ovládat celou společnost nižší vrstvy. Samozřejmě, jakmile se politická korektnost rozbije, oni přijdou o moc, v další fázi začnou přicházet i o peníze. Proto je to taková hysterie, proto je tak strašný důraz na to, aby to akceptoval opravdu každý. Takže jo, je to chybí záležitost. Další dotazy? Tak tamhle úplně vzadu. Jeden dotaz. V podstatě, myslím si, že třídní společnost, nebo to slovo třídy, je trošku zprofanovaný vlastně z předchozí doby. Jestli si myslíte, že je možný najít nějaký slovník, jak to popsat, aniž by člověk používal to označení třídy. Já se přiznám, že jako já, když jako třeba píšu nějaké akademické práce, tak, nebo tak v akademických prácích to slovo třída používám, protože to čtou jiný lidi, ale radši mám slovo sociální vrstva, který je takový o něco neutrálnější, a on to znamená to tež. Tady? Čím si myslíte, že je, že vlastně v země bývalého socialistického bloku jsou vůči tyhle manipulace daleko vnímavější, nebo ty lidi jsou daleko víc vnímavější právě pro manipulaci ty horní vrstvy a více chtějí to, že s nimi někdo manipuluje, že prostě s nimi mlátí volbu dradeří. Já se obávám, že to je, jako rád bych řekl, že to je jako tím, že máme jako tu zkušenost jako, že z toho komunismu a tak, ale obávám se, že to je jenom zpoždění. Že to, co začalo v roce 1960 v západní Evropě, u nás začalo až někdy v roce 1997 třeba. Takže ještě neměli tolik času a žije tady ta generace, která se tomu nepodala. Naváže druhý pan doktor. Protože tenhle ten rozdíl je jenom mezi západní a východní Evropou. Když vidíte, když se podíváte na západní Evropu, tak nejnáchylnější manipulace jsou lidé ze Skandinávie a Německa, ale bohužel pravda, že ty jejich státní mechanismy jim léta dlouho se sloužily. Takže oni si vyvinuli nadměrnou důvěru. Překročte to směrem na jih a uvidíte jiné podmínky. Žádný Itál, který má zdravý rozum, nevěřil vládě. No? Jo, A další dotaz? Ano, Petro. Já mám spíš takovou technickou, já s vámi opravdu musím souhlasit, protože nějak jsme s klukama takhle viděli po těch demonstracích v Německu,
jsou nazývány jakoby nástroje, že to jsou prostě strany ultrapravicové. A my jsme tam třeba měli možnost hovořit s těma lidma. Oni řeší úplně stejné problémy v podstatě, jako my, to jsou úplně normální lidi. Naopak já jsem měla strach z těch sluníčkářů tam. Jo. Já možná popsal, co jsem viděl na těch akci, jo. To je nepříjemně organizovaná ta ultralevá část toho radikálního spektra v Německu. U nás v Antiche skoro nevíte, tam se vyskytne nějaký sprejový nápis, ale tam jde opravdu o to, že se sjede třeba 1000 výjiců z celého Německa autobusy. Všichni jsou oblečeni jako jednotných s těmi kapucemi, jo, aby nebylo od sebe rozeznání. Teď vidíte, že jsou rozděleni do nějakých čet a podobně. Hrají si s tou policií jako na kočku a myš. Policie je často v defenzivě, lítají kostky, lítají dělbuchy, lítají molotovové koktejly. Občas ta policie dělá to, že vykrá mobilní signál, aby se nemohli aspoň organizovat. Tak tam těch v Německu opravdu připomínají 30. léta, co se týče jako násilné organizace na ulici. To není legrace. Když si do toho můžu zasáhnout, tak já jsem točil demošky Pegidy i AfD, Vaterland für Deutschland, a i na tom západě, i na tom východě jsou fakt ty jako sluníčka dost bojovný a dost nepříjemný. A třeba ti policajti třeba přišli tady za žákem, už se to byli nervózní a normálně, co jsem viděl poprvé v životě, nechali to smazat veškerý materiál, co byl na kartě. Nechtěli vůbec, aby to prostě jako někde bylo, takže je to fakt jako, oni jsou fakt jako dost nebezpečný. Ještě bych měl poznámku. Víme všichni, jak to ve světě je, že máme zprávy pravděpodobné, pravdivé a živé. Samozřejmě nejvíc živé a zavádějící jsou zprávy veřejnoprávních televizí. Když si porovná prostě média, který vlastní oligarcha Bureš, naskakuje pan prezident Klaus třeba, že chodí do Impulsu a tak dále, dělá záslužnou práci, to jako ten Bůh má svou hlavu. Já jsem panu Hambovi dneska dal vyjádření, psal jsem generálnímu řediteli televize, osobně, jako Jarda Adámek, důchodce, 78 let. Nějakou frcinku, prostě tomu říkají pičmunda, dostala plnou moc, aby jeho jménem mě odpověděla. Když jsem to četl, tak jsem se rozhodl, přestože jsem přišel z nemocnice, že jsem půjdu, že potřebuju pana Hampla a Petra, je pana Gojo, protože vím, co tyhle ty dva, plus ještě další, jak tvrdě jdou. Petr Štěpánek má zkušenosti s radou, který byl, vím, co mu házejí zaklačky pod nohy kvůli nově a tak dále, a tak dále, a tak dále. Proč? A nejhorší jsme my obyčejní, kteří si myslíme, že máme svůj mozek, svoji zkušenost životní. Taková frcinka mě říká, že to čerpáme ze sociálních sítí, že nemají ani zprávy z tajných služeb. Ona má veřejnoprávní televize z tajných služeb. No. A další, já jsem se zasmal, když jsem to ukazoval. Prostě já se nevzdám, já tady nebudu dlouho, ale za mnou je rodina, vnučky, jejich rodiny a tak dále. A nejhorší je, že my starí jim nevěříme. A ty mladí, můj vlastní syn, který podniká, já to řeknu ještě na dva roviny, jak jsem to říkal. V 68. jsme taky pomáhali 400 000 Čechů, nás živil Západ. Ale kdo utíkal z Česka, donucený, sami špičky, a když nebyl špička, tak tam skejsnul, čistil boty, dejme tomu, a byl z něj třeba Baťa, nebo já nevím, to je jedno. Čech si nikdy nestratil. Proč oblbují mladí lidi? Já jsem se kvůli tomu se synem pohádal, nemluvíme spolu. V 68. roce mluvil 6 roku, a když jsem od toho Ditzbíra reportéra měl schovanýho, tak když byl větší a chodil do Gimplu, tak to vytáhl a školili se. Když chodili ty brožury ze západního Německa, jak štrčená rodina průměrná, jako byla moje, kolik si viděli a tak dále, kolik jim zbývá na dovolenou a tak dále.
A to tam trvá pořád, že jo. Když se porovnáme z Německa, my patříme mezi, já nevím, 8 nejvíc nejbohatších zemí. Pan Adámek tady nakousnul téma, který by bylo na další To je jasný. 2 až 3 přednášky. Jedna by byla obecně o médiích, druhá by byla o české televizi a třetí by byla o kauze televize Nova. A zvlášť ta poslední, jako byste se nestačili divit, o co tam šlo, jak to šlo a jak to ve skutečnosti bylo. Já jsem kvůli tomu tehdy byl popravený, rada byla slavně odvolaná a teď 12 let poté, jako jsme všechny soudy už vyhráli, jsme úplně očištění a běží už jenom poslední soud o našem odškodnění, abyste teda jako věděli, jak to pořád je nejhorší, ale... Nicméně, samozřejmě, a teďka na to navážu jako v jiné podobě, média mají tu vlastnost, že nastřelí téma, udělá se kolem toho obrovská kampaň, pak to všechno dopadne jinak, ale o tom už neuslyšíte. Takže v tomhletom slova smyslu vytvářet virtuální realitu, tak to opravdu existuje. Ale, jak už jsem tady říkal, mezi těma přednáškama, nebo ještě předtím, než to začalo, jako ty nové technologie to opravdu hodně narušují a existence internetu jako opravdu umožňuje jistou nezávislost každého z nás na tom, co nám valej do hlav v 19.00 Česká televize a 19.30 televize Nova, abych jmenoval jenom 2, ale v zásadě, abych pravdu řekl, já mezi nimi mám moc velký rozdíl nevidím, jako jsou to prakticky stejní vymývači, i když jedni se tváří, že jsou veřejnoprávní a druzí jsou takzvaně komerční. Ale valný rozdíl mezi tím není a nemyslím si, že to v dohledné době bude lepší. Ještě optimistický závěr. Maličko, Petře, maličko. Proč oni trvají na tom, já předpokládám, nebo jino tady, komu ovládá veřejnoprávní televizi. To nejsou poslanci, že jmenujou ředitele. Petře, ty jsi tam byl, takže víš, jak to bylo, všechno. A ono to je čím dál tím horší. No tak tady navážu na přednášku Petra Hampla a o těch společenských vrstvách, které to ovládají. A tady jako o tom se nedá říct, že to je jedna politická strana. Je to souručenství lidí, souručenství skupiny rodin, takhle bych to možná nazval, jejichž nejrůznější rodinní příslušníci či známí prostě vytvářejí společenskou, ne vrstvu, ale skupinu, která má kontakty v nejrůznějších vlivných pozicích Českou televizí počínaje, ale nejdůležitější není častokrát to, co je úplně na vrcholu, ten generální ředitel. To podstatné se odehrává na úrovni dramaturgů, manažérů, kteří rozhodují o tom, kolik peněz komu kudy poteče, to znamená, kteří lidé mohou ovlivňovat podobu zpravodajství, podobu publicistiky, podobu dramatické tvorby a dávají vydělat svým spřáteleným klanům, rodinám a tohleto, speciálně v České televizi, no tak to existuje, to se vyvíjí od té doby, co se československá televize přeměnila slavně na Českou televizi a pak byla velká peripetie, velká spacáková revoluce televizní, kde se jim ale tehdy podařilo zdouznout jako snad 3/4 národa. Údajně boj za svobodu slova a za nezávislost České televize. Ve skutečnosti to byl boj o zachování penězovodů, aby se nezměnili. A poslední, o co šlo, byla ta pravda a poslední, o co šlo, byla opravdu ta svoboda slova. A zase, a jak říkám, to by bylo na speciální večer a povídání o tom, jak a proč to bylo, které vrstvy se na tom spolu podíleli. A úplně nejhloupější vlastně byli někteří ti mladí redaktoři
kteří naivně věřili, že vlastně dělají nějakou revoluci a že dělají dobrou věc. Ono to ve skutečnosti bylo úplně jinak. Ale jak říkám, to je na jinou debatu, na jiný večer a nechci tím tady teďka zatěžovat, protože přece jenom hlavní hosté jsou tady pánové doktoři. Máte odbory lepší provádění, když to vidím, že Mladý Železnej, že cvičil ty holčičky, co mají říkat, kde mají stát. A 5 porodů, jestli jste viděli ten pořad v televizi nedávno, to bylo tak zašaltovaný, že to teda... Pardon, já chci dát slovo co nejvíc lidem k dotazům. Tak prosím, pán Červené. Já jsem chtěl zeptat, jaký televizní kanál nebo pravodajství na jakém televizním kanálu jsou podle vás nejobjektivnější? Těžká otázka. Těžká otázka, tamhle Tomáš Měšťan, jinak hrdý Čecháček a ten tuším jako profesionál prošel všema televizema. Já to rozhodnu, tak dneska žádný. U nás. Co se týče, já ještě spolupracuju s Russia Today, což je pražská továrna mě nazývá Putinovým agentem, ale na to já celkem seru. No a teď řeknu proč spolupracuju s Russia Today. Ten model Russia Today je stejný jako model Fox News, jo, v Americe. Což je prostě televize pro lidi, jako jste vy, jako jsem já. Jo. Problém je, že Fox News na nás sere, protože Evropa je pro ně nezajímavá. Absolutně. Je zajímavé prostě hlavně Američani. Prostě každý Američan, který bydlí někde tam v poslední díře v Ohio, je pro ně cenější než Evropa. Což chápu z hlediska americké televize. No a co si týče toho Russia Today, tak to právě podporuje ten model. A proto je to blízký a oni vysílají v několika jazykových mutacích, hlavně teda v angličtině a tam jako on je tam rozdíl mezi třeba pořadem, když tam třeba moderuje nějaký Rus, který je prostě, je to o těch moderátorech, jo, tak nějaký Rus prostě třeba řekne, jo, jako ti Američani jsou zlí prostě a blablabla. Pak tam zase má pořád Larry King, asi všichni víte, kdo je Larry King, a ten to zase říká jinak, jo, takže, což v našich televizích neuslyšíte, tam má to furt jeden názor, takže proto je to cenný, takže já jako se nějak snažím tak nějak prostě pro to Russia Today, tak nějak jako to si myslím, že dá se s tím pracovat. No, dá se to jako sledovat z hlediska toho, Petr Hápl tam třeba měl reportáž, jo, takže v létě, takže tam jsme jako obloku jsme tam točili a takhle. Je to prostě zajímá a zajímá ta Evropa, samozřejmě ta Evropa je zajímá, protože prostě co se budeme nalhávat, to Rusko částečně Evropou je. A teď to ale nechci nějak zabíhat do nějakých dalších, prostě jsme se tady nahádali do toho, jestli je Putin hodně nebo zlej a Ukrajina, Syrie. Je to celkem jedno, no? Jako z hlediska toho mediálního toku, co se jako děje, tak to Russia Today to má tu polohu, že tam prostě slyšíte těch názorů víc a to je důležité. Já na to navážu a dám příklad z posledních dnů. 17. listopad a paralelně, já nevím, 6, 7, 8 demonstrací, co bylo v Praze, spousta řečníků. Já jsem demokrat a kdybych já byl tím dramaturgem, manažerem, redaktorem, který rozhoduje o tom, co půjde do televize, tak pošlu štáby na všechny ty demonstrace, co nejvíc toho natočím, to nejzajímavější pustím v přímém přenosu a pak pověřím někoho, aby ze všech těch demonstrací vybral to nejzajímavější, celou škálu těch názorů odprava doleva, od těch, co souhlasejí, ty, co nesouhlasejí, co jsou se Zemanem, co jsou proti Zemanovi, takhle to pustím lidem a diváku, vyber si a udělej si názor. Nejseš blbec, seš to si ho udělat sám. Jak to dělá Česká televize? Ne. V přímém přenesu nedá skoro nic. Museli dát pana prezidenta. To se sluší, ale hnedka skončí projev prezidenta, předsvaknou jinam a tam sedí dva panáci ve studiu, který vysvětlejí, co vlastně ten prezident říkal, který divákovi řeknou, co si o tom má myslet. A nebo aby se o tom nebavili. A spoustu dalšího prostě vůbec ani se k vám, divákovi, nedostane. A nejstrašnější na tom je vůbec to, že vlastně tohleto si my platíme, takže my si platíme něco, co nám, ne, že nám to neslouží, ono nám to vyloženě škodí. No a proto se také bavíme a jedna z věcí, o kterých, co se týká programu bloku proti islámu,
je to, že se opřeme do koncesionářských poplatků, protože proč bychom si my měli platit vlastními penězi něco, co nám škodí. Takže včera jsem potom telefonoval zrovna dlouze, jedna z věcí, zrušení koncesionářských poplatků a je potřeba se podívat, jak ta televize, která teoreticky má patřit všem, jak funguje. Funguje blbě a slouží jenom někomu, ale my to všichni platíme. Tak dotaz tamhle? Já bych si chtěl zeptat, jestli my tady vytváříme nějakou společenskou třídu, a což asi si myslím, že ano, a jestli to je dobře, špatně, případně jakoby, jak si zachovat tu objektivitu, abychom se taky neuzavřeli v té naší bublině. Tak, určitě ano. Já si jenom zeptám, kdo z vás má oba rodiče vysokoškoláky? Oba rodiče vysokoškoláky. Takže do 5 lidí to bude. Takže, a zeptám se, kdo z vás má oba rodiče se základním vzděláním. Tak to je podobný. Takže to je pravděpodobně, je nás tady teď prostě celá ta škála. Ale kdybychom se vrátili k tomu Mariho modelu, který si myslím, že i pro evropské země funguje nejlépe, tak nikdo z nás asi nepatří úplně do té vyšší třídy. Do takové té mezi ty prostě špičkové politiky, nikdo z nás neovládá Českou televizi, nikdo z nás není tím vysokým korporátním manažerem, který by ročně určoval 50 milionů korun kam půjdu nebo něco takového. Možná, že tady někdo takový je, ale bude to tak jeden člověk. A když se podívám na vaše oblečení, tak si myslím, že tady nikdo z nás takový není. Já jsem nějaké roky byl takovým korporátním manažerem a nedokázal jsem se udržet v té vrstvě. Takže a na druhou stranu, když se podíváme dolů, nezdá se mi, že by tady někdo z nás byl bezdomovec nebo někdo, kdo totálně není schopen zvládat svůj život. To znamená, že my jsme typickým příslušníky, můžeme tomu říkat střední třída, můžeme tomu říkat nová nižší třída, to je jedno. A jestli s tím můžeme něco dělat, podle mě to je normální. Je normální, že každý člověk patří do nějaké společenské vrstvy. A jenom je prostě dobré si uvědomovat, že to, jak my vidíme svět, nemusí nutně znamenat, že tak vidí i ti ostatní. Jo, že mají právo legitimně prostě některé věci vidět jinak. Ale taky máme právo se za náš výklad světa prát. Jako oni se za něj berou. To je asi celý. Hledám ruku strčenou. Prosím. Já bych se zeptal, taková věc mi dála hlavou. Víte, když přijdu tu teorii, že tady vznikla nějaká elita, teď zůstala podobně, tak vlastně v současné době, a ještě to státu jsou možná začátku a konci s panovníkama záhy a chránili národ Pejzovku, tak v současnosti vlastně ta elita, jestli jsem vás dobře pochopil, a můj názorové argumentu taky celkem s tím souladu, tak vlastně naopak se rozplývá v jakýmsi kosmopolitismu nebo euroobčanství. A právě ta vrstva, řekněme, který tady třeba většina lidí teďka v sále, tak ta celkem ještě pořád na to slovo národ dost slyší a nerada by se ho vzdává a myslím, že si v tím dobrým slova smyslu. Chápu to dobře a pak je ale paradox, že v podstatě elita jako, ale s tím souvisí, oni chtějí ty hranice rozpustit, oni chtějí ten prostupně než šengenský prostor, že jo. Oni vlastně vyprávějí, že tady vzniká jakýsi nový euronárod. To vlastně všechno jsou retorické argumenty příslušníků té elity, pokud není za někým třeba Havla nebo Schwarzenberga. Rozumím tomu dobře? Rozumím tomu správně. Ono, když se podíváte na toho televizního profesionála, na toho manažera v České televizi, tak zjistíte, že on se téměř neliší od manažera v nějaké německé televizi nebo ve francouzské státní televizi. To samé aktivista Greenpeace z Prahy je jako aktivista Greenpeace z Londýna. Jo, to znamená, ti lidé mají daleko blíže k podobným lidem z jiných zemí, než ke svým vlastním spoluobčanům. Jo, to znamená, oni skutečně, ta horní vrstva dneska je mezinárodní. To se nedá říct, že by to byla česká, nebo německá, nebo francouzská. To je prostě celoevropská, baví se mezi sebou anglicky, mají kontakty, že napříč zeměmi, snadno cestují, snadno se nacházejí práci v jiných zemích a tak dále. Z jejich pohledu je to nějaký středověk, jo? To, že lidé prostě ještě milují jednotlivé země a bojují o ně a tak. Jo? Já myslím, že
oni to ani nedokážou jako dobře vydechat, jo? A pod tím jsou ty nižší třídy, které jsou skutečně národní, jo? Které prostě nosí ty státní prapory a milují jednotlivé národy. Ona je to částečně dáme tím, že ta Evropská unie trošku urostla sama sebe jako nějaký gigantický dinosaur, jo? Který už mozeček, než od mozečku doběhne signál jako k chatě, tak to trvá. Teď se nedávno před pár dny nás Evropská komise obšťastnila novým závažným předpisem na několik stran na téma, jak zabránit nebezpečí od porouchaných vánočních svíček. Jo? Na 4 stránky definice, co je to vánoční svíčka, pak na další x stránek definice, jak se teda má zabránit požáru. No, tohle řeší v situaci, kdy se do Evropy vyváděly tisíce neznámých lidí denně. A ono je to možné díky tomu, že oni tvoří opravdu izolovanou vrstvu v tom Bruselu. Když se fyzicky zajdete do Bruselu, já jsem tam byl poprvé před 10 lety jako baťuška, potloukal jsem se po tom městě, to jsou strašné kontrasty. V jednu chvíli se ocitnete v té euročtvrti, tam běhají ty standardní euroosoby v těch oblecích. Lidé z trošku jiného světa, zajímají se jenom o sebe a mluví jenom mezi sebou. Pak jdete necelou hodinu pěšky a ocitnete se v Molenbeeku, v té čtvrti, která teď proslula terorismem. Tam už tehdy před těmi 10 lety pobíhali prostě bobsáči v košilích a dívali se na člověka, co tu chceš, nevěřící pse. Jo? To byl kontrast. Přesunuli jste se z ráje na Blízký východ během 5 kilometrů. Před pár dny zrovna jako třeba chorvatský premiér dostal do ruky nějaký papír vyprodukovaný Junckerem. Nevěděl, že to napsal Juncker, který měl takzvaně řešit migrační krizi. Se na to podíval a říkal, tohle napsal a řekl to do médií. Tohle musel napsat nějaký byrokrat, který v životě nebyl z kanceláře. No? To je jako nejlepší popis kontrastu mezi tím Chorvatskem, které má 4 miliony obyvatel, kde se taková vrstva odtržená od reality nemůže ještě vytvořit. Tam je malá země, tam se každý s každým zná. Ve srovnání s tím 500 milionovým kolosem, kde ti lidi už jsou jakési samonosní, no? Vlastně a ono to má ještě jeden aspekt. A sice, když si pamatujete 70. a 80. léta, tu starší dobu se asi nikdo nepamatuje. Jakkoliv ty komunisti byli strašní, tak jednu takovou výhodu mělo. Každý z těch komunistů počítal, že jeho děti tady v tom Československu budou žít dál. Nikdo neměl ambice, aby si jeho děti přestěhovali do Moskvy a v té Moskvě zůstali. Že v Moskvě to bylo horší. Tím pádem byli ty komunisti přece jenom trochu nucený tady udržovat alespoň maličko přijatelný poměry. Jo, protože prostě věděli, že budeme tady pořád. Dneska je ta vyšší třída v té situaci, že většinou jejich děti mají ambici se odstěhovat. Takže oni vlastně jako nejsou v tomhle smyslu nějak tlačení tu jednotlivou zemi udržet v přijatelném stavu. Jo, oni nějak dožijou nebo se taky odstěhují s dětma a to je ten průšek. Promiňte, průšek. Já na to ještě navážu jedním aspektem. No se to vlastně tady neví, protože se o tom nemluví, raději nemluví, ale máme tady evropské instituce, máme vlastně evropskou vládu, máme evropský parlament, ale nikdy jsme tady neměli evropský lid. Evropský lid trošku existoval. Pokud za evropský lid budeme považovat vrstvu všech těch úředníků a nejrůznějších zaměstnanců a funkcionářů všech možných evropských institucí. A to, o čem se nikdy nemluví, protože by se každý s prominutím strašně naštval, když jsem se já nechal vypravovat o tom, jak oni mají v tom Bruselu a vůbec v těch evropských strukturách jiný sociální systém, jiný daně, jiný důchodový systém pro ten vlastně, a teďka v uvozovkách evropský lid, těch úředníků, tak jako to se vám odvírá kudla v kapse. Ty nejrůznější výsluhy a benefity, které tam existují, no, tahle ta vrstva, a teďka nemluvím jenom o těch nejvyšších funkcionářích, ale o těch úřednících, i sekretářkách a tak dále, no, to se to potom bojuje, jako aby to pro ně zůstalo zachovaný. To je ta vrstva, která jaksi hájí Evropskou unii a že je to ta jediná správná cesta.
Ale pořád tomu chyběla jedna jediná věc. Jako aby opravdu ty evropské struktury, aby měli ještě ten evropský lid. Ale my jsme špatný evropský lid. Portugalci, to je taky špatný evropský lid. A já jsem tomu donedávna nevěřil, ale potom krásný článek o tom napsal pan docent Jiří Weigl, bývalý kancléř prezidenta Klause. A ten to napsal naprosto natvrdo, že vlastně tyhle ty struktury se sem dovážejí novej lid. Že jak se nás v tom rozmělněj, jako člověk se s něčím takovým jako opravdu srovnává strašně, že by to bylo až takhle. No a pak si to připustíte, že možná to tak klidně může být. To už je tady regionální vlády. A ono to samozřejmě v podobné podobě fungovalo dřív, jako když si vezmete tu migraci, která byla ve Velké Británii už, já nevím, v 70. 80. letech, to samé ve Francii, za Blairovy vlády se tam hromadně dováželi imigranti, častokrát tedy z Pákistánu a z Indie. Oni si dováželi vlastně tak trochu voliče, protože zvláště ta laboristická strana dlouhodobě byla v politickém poklesu a tím, že přicházely tyhle ty vrstvy, které byly voliči laboristů, tak jak si narůstalo, jenomže nikdo to nedomyslel, tehdy to nikdo nedomyslel, jako co se s tím stane za 1, za 2 generace. A zatímco ta první generace, která přicházela, dejme tomu po válce, tak pro ty Pakistánce a jindy bylo ctí být podanými jeho nebo jejího veličenstva, tak v té další generaci a v té druhé, třetí už se tohleto úplně vytrácí. No a teďka, a pozor, a to se bavíme o číslech, která byla zvládnutelná v těch 70. 80. letech. Teď je to úplně jinak, teď jsme řádově s touhletou migrační vlnou někde úplně jinde. Teď se to úplně utrhlo ze všech představitelných měřítek. No, ale teď se jim ty imigranti... Jak ty evropské ličky mezi sebou? Já jsem chtěl ještě trošku narazit na tady tohle, co říkal kolega. Německý básník a spisovatel Bertolt Brecht byl jako velice aktivní komunista, který se nakonec dožil vzniku RDR a byl z ní dost zklamaný, protože se ukázalo, že ty jeho ideály vedly dost dusivému a husnému státu. A někdy tak po 60 se napsal takovou ironickou báseň na téma, že stranický tisk přinesl zprávu, že lid ztratil důvěru vlády a že vláda na to zareaguje tím, že rozpustí lid a zvolí si nový. Tak to už je jako 40 let staré téma, zdá se, že to už jako rezonovalo tehdy. Je zajímavé, že třeba v Nizozemí, kde se tady ten projekt jako hodně podporovali socialisti s tím, že si dovážejí voliče, tak se dočkali nepříjemného překvapení. Když ti imigranti pronikli do struktur té strany, tak jedna z prvních věcí, co udělali, bylo, že v těch volbách vnitrostranických vyházeli staré politiky, 34 starší, kteří seděli na těch radnicích hodné paměti, dosadili tam své příbuzné, jo, tě na to koukají. Jo, to je vděk. Tak, má se vyčerpat téma, ne obecenstvo, takže to budeme pomalu směřovat k nějakému hezkému závěru. Vidím Aleška s rukou, takže Tomáš se hlásí. Já bych ještě k tomu Bruselu, takovou poznámku. Já jsem v létě byl s Martinem Kondičkou právě v tom Evropském parlamentu, byl s opravdu Nahlas, prosím. Že jsme byli v létě v Evropském parlamentu s Martinem Kondičkou, já jsem tam byl točit, tam byl pozvaný politickou opozici, která jak prostě už nahrát většinou funkci. A tam taková, když jsme tam slyšeli, a už ten barák vypadá divně, že jo, ale vlezete dovnitř a vidíte, že jste prostě to je vesmírná stanice, jo. Že lidi žijou pak prostě někdo úplně jde, řeší něco úplně jiného, nikdo vlastně neví co, z těch lidí, a oni tam prostě běhají, já nevím, jestli jste viděli, kterého Guillerma film Brazil, to je prostě úplně pseudojeným aparátu byrokratickým, jak tam ti úředníci běhají zmateně po těch chodbách, tak takhle to tam probíhalo, že tam běhají po těch chodbách. A nejvíc paradoxní na všem bylo, jak na všech jsou teďka ty vyhlášky, jak se to tady řešilo, ty svíčky a tak.
tak jsme tam hledali normálně, jako, jak máte na tu vodu, že jo, protože bylo tam metro a když se nabít. Tam nikde těch prostě nebylo na tu vodu, ani tam nebylo nic napsaný, ani tam nebylo napsaný, kde jsou cedulky na WC. Tak jsme si jako říkali, jak ta chodila po těch poslat. Že prostě všude to všude. A jak to zdání peklo, je to prostě vlastně apokalypse. Tak, poslední dva dotazy. Tak, prosím. Chci se zeptat, co říkáte na to obvinění toho Martina Konvičky. Jste se k tomu mohli teda nějak vyjádřit? Tak já už jsem to tady nakousnul. Jako z marketingového hlediska bloku proti islámu se nemohlo stát nic lepšího. Martinovi to nepřeju. Shodou okolností, když to zvoní mě telefon, to bylo v pátek nebo kdy, 7 hodin, Konvička volá a říká mě, no tak ti volám, chci si promluvit s nějakým normálním člověkem. No tak jsme pokecali asi 20 minut. Samozřejmě to, co říkám já, je krutý, protože z toho osobního hlediska to samozřejmě není nic příjemného. A struktury utržené z opratí, nebo jak to říct, jako, tak nevíte, co udělají. Jako v dnešní době antikorupčního třeštění, kdy jaksi vůbec nezávidím žádnému starostovi nebo radnímu nebo místostarostovi, prostě komukoliv, kdo musí vypisovat jakýkoliv tender na cokoliv, kdy, jak si hovořím s náměstkem primátora poměrně velkého města a on mě říká, slušnej kluk, slušnej chlap, a on mě říká, že to je strašný, že jednou nohou je v blázinci a druhou v kriminále. Takže v této době, která je náchylná řešit věci tím způsobem, když se mocenská struktura, která se cítí ohrožená, že se cítí ohrožení, ti, co jsou dneska nahoře, když se děje to, co se děje, tak když si usmyslí, že mluvčího nebo lídra hnutí, které jako nese ten kritický étos vůči tomu, co mocní Evropy dopustili, tak když si využijou první příležitosti a jak si hodně kriminalizovat, tak to špatný samozřejmě z toho osobního hlediska. Ale jak říkám, lidi nejsou blbí a lidi to cítí a já po třetí opakuju, že vlastně pro islámu je to jako relativně dobře, no, co se stalo. Ono je to dobře pro blok, jenom osobně jako ono to může být hodně větší problematika. A tady nejde jenom o to, že teď bude chodit na policajty. To, čeho se bojíme a co se tak jako znáší ve vzduchu, a doufáme, že k tomu nedojde, je to, že když jste obviněni z takové věci, tak kdy může přijít vazba. A taky se může stát, že prostě člověka zavřou na týden na 2 týdny do vazby, a tam se co si stane, a on z té vazby vyjde a už nikdy v životě prostě se nechci dělat politiku. Protože mu to prostě tam tak vysvětluje, že některé věci se nedělá. Tak doufáme, že to nepůjde tím směrem. Ale některým lidem se to čeká stalo. Na závěr jenom tam kolega byl, promiňte. Tak, tamhle byl poslední dotaz. Teda na vás, tak jedna otázka, ta vaše dále, nebo vaše dále, které jste představili. Nakolik koresponduje třeba s názorama, který má pan Kler, jako taky sociolog a europoslanec dneska, to mě teda hodně zajímá, protože on taky nešetří kritiku na Evropské unie, ale dokáže si představit tu míru korelace. A pak teda ještě jednu otázku, když řečeno vzájemnou jaký subjektivnosti, že současný prezident roky plédoval nahlas za přijetí eura. Jak je na tom dneska jednak Zeman z toho euru, nebo co o tom třeba víte, a jaký názor na euro přijetí u nás máte? Jestli můžu do toho zasáhnout, já jsem byl na tiskovce na hradě, Zeman nedělá tiskovky, vždycky tam je občáček, ale teď udělám, než vedel do Číny, mimořádnou tiskovku a byl tam sám osobně. Ta tiskovka trvala hodinu 20 minut. 90% z toho, co tam říkal, jste se vůbec nedozvěděli. A hlavní, co tam řekl, že je proti euru, to jste se vůbec nedozvěděli. No, tak jo? A řekl tam důvody, proč je proti euru. A nikde to nebylo. Nebylo, no, to se to ptám. Ne, to bylo předtím, než se to dotyčil. Jinak, profesoru Kellerovi. Pro mě profesor Keller taková záhadná... Pro
Pro mě profesor Keller taková záhadná postava, protože když jsem mluvil o té nové vyšší třídě, on byl ten, kdo tady v Čechách formoval tu novou vyšší třídu. V podstatě všechna ta ultra sluníčka, a tak jsou jeho žáci. Jo? Když se tady dělal ten tehdy děsivý časopis Poslední generace, takový ten vrchol toho nejhoršího neomarxismu, tak za sebe u toho profesor Keller. To, co se nějak stalo, že on v posledních takových, jako řekněme, plus minus 2 letech hodně změnil názory, jeho bývalí žáci ho nyní nenávidí, škodí mu prostě jak můžou, on je z toho samozřejmě nešťastný. Popravdě já nevím, jaké jsou teď přesně jeho stanoviska, ale rozhodně jsou rozumnější, než byly celý jeho život, to nesporně. Dámy a pánové, všem vám moc pěkně děkuju. Ti chytří byli tady, ti hloupější zůstali doma. Boj proti islámu, jeho pardubická organizace, která to dneska organizovala, je moc ráda, že jste se přišli podívat. A to možná i za pozornost organizátorům, protože... A tady, abych se k tomu dostal. Chci poděkovat všem těm, kteří to zařídili, protože se kolem toho musí telefonovat, běhat, přilepit plakáty a tak dále, takže děkujeme. No a hlavně chci poděkovat oběma našim pánům doktorům za moudrá slova, která jsme pronášeli. Hezký večer.